mám skoro celý týden volno. No a teď je pondělí a já konečně vyrážím dělat něco zajímavého. A vy jdete se mnou? Plán je jít se podívat do nově otevřeného obchodního domu Máj, respektive znovu otevřeného. Já už jsem viděla fotky, jak to tam vypadá, ale chci se podívat na vlastní oči. Pak chci zajít do Kunsthalle na výstavy, už jsem tam hodně dlouho nebyla a potom jsem objednaná na kosmetiku. Tak to je hodně divoký, to je hodně divoký. Tak úplně nahoře v posledním patře je vyhlídka, ale platí se tam vstup 250 korun, takže tam jsem nešla. A to bude ona, ta vyhlídka.
vás zdravím u dalšího dne. Já jsem byla včera na té kosmetice, na takovém peelingu a tak si pro jistotu už od rána mažu krémem s nejvyšším ochranným faktorem, který tady mám s 50. Jinak je to krém od Nuxe a psala jsem o něm i na mém blogu Me in Many Ways, tak se můžete podívat. A konečně snídaně, já už mám takový hlad, je po 10. hodině a já se nemůžu dočkat, až si dám konečně nějaké jídlo. Já jsem ještě cvičila a teď hlad je veliký, tak jdeme se do toho pustit. Já jsem teď pracovala na svém blogu, na posledním článku, který jsem před chvíli vydala. Yes, je to tady ten cestovací článek Fotodiary z Itálie, z Turína a z Milána, kde jsem byla na jaře, tak konečně jsem vyselektovala fotky a necelých 30 jsem tady nahrála. A tady jsem ve splagu. Tady je Klaudie, odnesla jsem si tamto takový náramek a tady jsou pak další fotky. Je to takový mix ze všech těch 3 měst. A je tam hodně Aperolu. Spousta fotek s Aperolem. Ale proč ne? Byla to dovolená, jaro, bylo hezky, měla jsem volno a docela jsem si to užívala. Tak a před chvílí jsem zmiňovala ten sunscreen od Nuxe a teď bych tady taky někde měla mít v článku. Jedem. Tady je Nuxe Sun Protection a tady je o něm sluníčko a tady je o něm nějaký povídání. Tak si koukněte. Tak a já vyrážím ven, počasí teda nic moc a moje první zastávka bude knihobot. Knihobot, což je vlastně takový antikvariát, kam můžete přinést knížky a oni je prodají za vás. Jsi to natrénovala teď. Můžeš to taky zkusit. Ukaž mi to, jak se to dělá. A jak se to kutálí. Moc ne teda. No neboj. Ne. Yes. To ještě pokračuje tady, ale víš. Já myslím, že tohle je konečná fáze. Ne. Ach jo. Nice.
věži, na vyhlídce v observatoři, pak jsme dole pod věží hráli minigolf, asi po 100 letech, mě to mám pocit vůbec nešlo, ale neskončila jsem zas tak špatně, jak jsem si na začátku myslela. Potom jsme šli do japonské restaurace na večeři a pak jsme si prošli zpátky do centra a věřte nebo ne, skončili jsme zase v Máji, v obchodním domě Máji, kde jsem byla den předem, tak to jsem se musela smát. A tam jsme to rychle proletěli a pak si dělali ještě jedno hodně pozdní kafe a já jsem potom hodně unavená, jela domů až nějak v 11 večer. A teď už zase vyrážím ven za kamarádkou do České televize, kde jsem dřív pracovala. Tak si tam jdeme dát oběd a nejsem si úplně jistá, jak moc se tam dá točit, asi spíš ne, takže si moc nečekejte, že vám přinesu nějaké záběry z toho, jak to vypadá uvnitř České televize, ale uvidíme. A už se blížíme, tady to je Česká televize. Tak téhle budově se říká rohlík, protože má takový zahnutý tvar. Tady uprostřed je hlavní budova a tam úplně vzadu, moc to asi nejde vidět, je budova zpravodajství. A tady je galerie, ta je veřejně přístupná všem, jsou tam různé výstavy a je tam taky obchod s merčem. Tam se klidně můžete jít kdykoliv podívat. Tak ještě kousek a už tam budu. Tady je pořád staré logo celou dobu. Tak a tam vzadu, úplně vzadu je to zpravodajství a já jdu teď sem. A tady se očividně koná casting do nové řady Pečacová země. Tady tím směrem, tam je šipka doleva. Teď zase mířím trošku někam jinam do centra k Masaryčce na další schůzku. Docela fouká, tak doufám, že mě uslyšíte. Já jdu teď do knihovny vrátit jednu knížku, pak se chci podívat do Marks & Spencer, kde jsem si vyhlédla jednu tašku. A tak uvidíme, jestli ji mají a jestli si ji vlastně ve výsledku vůbec vezmu, ještě se na ní podívám. A pak budu mít možná nějaké další pochůzky.
Tak já jsem teď v té knihovně, už jsem tady dneska podruhé, protože když jsem tady šla poprvé, tak měli ještě zavřeno, přišla jsem o hodinu dřív, takže úplně zbytečně jsem tady šla. Pak jsem teda utíkala do toho Marks & Spencer, chtěla jsem tu tašku, kterou tam teda vůbec neměli, vůbec jsem ji tam nenašla, takže nic nemám. Stavila jsem se ještě v DMku, protože mi došla jedna tuška na oči, respektive oční stíny v tušce a chtěla jsem si koupit další. Ty tam sice měly, ale měli v nich takový bordel. A většinu z nich už jako otevřených a použitých, no prostě nevzala jsem si ani jednu, nechala jsem to tam. Takže asi po hodině lítání jsem neměla vůbec nic. Takže jsem teď zašla znovu do té knihovny, už jsou otevření, vrátila jsem tu knížku a tady jsem si půjčila ještě jednu, že jenom tady na chvíli se sednu ke stolu a udělám si pauzu a prolistuju si u toho knížku a pak budu pokračovat dál. Jako já jsem tady tu knížku popadla jen tak jako v rychlosti, ale fakt vypadá zajímavě, já si ji možná půjčím. Jo a mimochodem zvídavá otázka. Chodíte taky do knihovny? Nebo to baví jenom i mě? Tak já už jsem doma a mám ji. To je ona. Našla jsem ji. Podle mě ideální na léto. Nakonec jsem uspěla i v drogerii a mám, co jsem hledala, tušky na oči a dokonce i řasinku navíc. Ta jedna tuška je z Dermacolu, druhá je od DMkové značky Trendy Dab, obě jsou hnědé, tahle je dokonce se třpitkami, tu mám ráda a přihodila jsem k tomu tady tu řasinku Maybelline Sky High, možná znáte tu růžovou variantu, tohle je asi nějaká nová, netuším, ale ráda vyzkouším. No a už jsem stihla i otestovat pevnost tady té tašky, protože jsem byla zároveň na nákupu potravin a nevzala jsem si sebou plátěnou tašku, takže jsem nákup narvala sem a taška to zvládla.